Castilla Moro! Sarge Casa du Chateau! Sarge Marchand Graf! Sarge Castilla Moro! Sarge! Sarge! Sarge Casa du Chateau! Sarge! Sarge! Sarge Marchand Graf! Sarge! Sarge! Für Arschu! Arschu sind Sarge! Du bist so dur! Für Duschu! Der Duschum, der Arschum, com Raukatur, ur Mauku, Maukum Grishidumu, Agrasayum, Sarasti Amora, Sars, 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 Kasha Dushatar, Sars, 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 Varsat Gra, Sars, Sars, Guri Hashbayrak, Mauki Skulkil, Guri Hashbayrak, Akisra Taku, Grudi, Grudaras, a Pruga, Isku, Gulligund, Pulsu, Matkau! Dnes odpoledne otevřeme výstavu Jeden kmen. Přátelé, Spielberg ovrátil z třetích byly sada. A vy máte možnost, nepřední možnost, poznat, jak ví, jak ví. Již jako malý jsem věděl, jsem předurčen k velkým věcem. Kecám. Jen pár slov. Děkuju, že jste tady. To je to nejdůležitější pro mě, protože 5 let jsme to s vámi dělali. 5 let jste to mohli svědovat a dnes o to můžeme otevřít. I když prostě něco chcete, máte velký sny, tak zatím jdete, neznamená, že se to splnili. Jo? I když do všeho dáte všechno, neznamená, že ten výsledek prostě naplní to vaše očekávání. Každopádně tohle jste není ten případ. Já bych vás rád teď všechny pozval na výstavu Jeden kmen, kterou společně s panem ředitelem otevřeme. Dík za to, že jste tady se mnou. Měli byste být vypít tady a já dole. Pane řediteli, vydáte rozkaz těmto dvou válečníkům, aby otevřeli výstavu? Otevřete výstavu. Ano, pane. Tímto vaše hlídka končí a výstava začíná. A já bych vás rád pozval dovnitř. Vítejte na výstavě Jeden kmen. Bravo, bolo se dalo pro nás. Pane řediteli.